Tak holky, my vám přejeme s českou reprezentací hodně štěstí v zápase s Německem a doufám, že to bude za 3 body. Holky, přeji vám hodně štěstí ve vašem kvalifikačním zápase proti Německu. Ať se daří. Takže holky, přeju vám hodně štěstí zápasu s Německem. Držte se a přeju vám, jak vyhrajete. Ahoj holky, přeju vám nejenom úspěšné utkání s Německem, ale celkovou kvalifikaci. Ahoj holky, chtěl bych vám popřát na dubnovém srazu k vašemu důležitému zápasu s Německem, ať si to hlavně užijete a ať se vám podaří ten zápas, jak si přejete, a když ho zvládnete, tak budu hrozně šťastný a věřím ve váš postup. Mějte se. My stojíme za váma, oni doufám stojí za náma, když my to potřebujeme, takže hodně štěstí do zápasu a ať to zvládnete. Ahoj holky, chtěl bych vám popřát hodně zdaru a štěstí v kvalifikačním utkání proti Německu, ať vám to vyjde co nejlíp. Holky, přeju hodně štěstí v kvalifikačním zápase proti Německu, držte se a vlítněte do toho naplno.